Čau, já jsem Němče, dneska to bude speciál za 20 odběratelů. A v tomhle speciálu nakreslím Miloše Zemana. Vím, že jste mi do komentářů psali prank, vaříme s mňamem. No ale já to určitě natočím tyhle videa. Ale teďka jsem si rozhodl svůj vlastní speciál, že nakreslím Miloše Zemana. Takže já se ozvu, jak ho budu mít nakreslenýho. Zatím čau. Tak, už jsem zase tady. A Miloš Zeman dopadl nějak takhle. Jestli nevidíte, co je napsaný tady, tak tady je napsaný Božkov. Božkov prostě, Božkov. Tak jestli se vám tohle video líbilo, dejte Milošovi like, napište něco do komentářů a čau!